Waking to these sounds again, I wonder how I'll sleep. Passing out is taking off into the stubborn deep. I'd like to meet a human who makes it all seem clear, to work out all these cycles and why I'm standing here. I'm falling over and over and over and over again now, calling over and over and over and over again now. Running through my life right now, I don't regret a thing. Things I do just make me laugh and make me wanna drink. I'd like to meet a madman who makes it all seem sane, to work out all these troubles and what there is to gain. I'm falling over and over and over and over again now, calling over and over and over and over again now. Jsou jak malí. Už mě to s nima fakt nebaví. Jsem Sikorová. Co po mně chcete? Víte, z čeho je Karel podezřelý? A vím, že s váma měl poměr před 4 lety na Gimplu. Nejde mi o vás. Nebudu po vás nic chtít a nikomu to neřeknu. Chci jenom zjistit, co se stalo mojí dceři. O tom já nic nevím. Míše bylo trochu méně než vám. Ještě dcery je mi líto, já vám nemůžu nijak pomoct. Vím o vás celou tu dobu. Co přesně se mezi vámi stalo? Ta jeho nemoc nezačala jenom tak. Nemoc, jo. Psal vám básničky. Zamilovaný psaníčka. Určitě jo, že jo. On je přece mega romantik. A víte, jaký ještě je? To byste do něj možná neřekla. Praktický. Fakt praktický, myslí na všechno. Moc dobře ví, že kdyby nějakou tu blbou puberťačku náhodou zbouchnul, všechno se provalí. A proto víte, co jí nakecá? Že bude lepší, když to bude strkat do zadku. Protože svoje poprvé by se přece měla nechat až pro svýho kluka a to on není. Doufám, že v tom kriminále chcípne. Zaslouží si to. Holky, a teď koloběžku. Odrážíme se pravou nohou. Super. You okay? Are you? I didn't call her. Yeah, you did. Harry, Yes? where am I? Do an old man call hotlines?